Navštivte Řecko a jeho ostrovy s cestovní kanceláří Via Mare. Jen pár kilometrů od pobřeží Malé Asie leží třetí největší ostrov Řecka, Lesbos. Mezi typické znaky tohoto krásného ostrova patří husté porosty borovic a rozsáhlé olivové háje. Není divu, že Turci přezdívali ostrovu Zahrada Egejského moře. Snad nejkrásnějším letoviskem na ostrově je městečko Petra. Legendy praví, že právě zde kotvilo loďstvo krále Achila. Dnes řecké hrdiny nahradili neméně udatní rybáři, kteří den co den přináší poklady skryté pod mořskou hladinou. Z místního kostelíka, umístěného na 24-metrovém skalisku, se naskýtá nádherný pohled na panorama zálivu. Romantické procházky po typických kamenných uličkách si zamilovala už proslulá básnířka Safo. Uznejte sami, kdo by odolal takovému pohledu. Pro svou krásu a jedinečnost si i společnost Via Mare zvolila Petru jako své základní pobytové centrum, ve kterém najdete vždy pomocnou ruku na splnění jakéhokoliv přání. Ostrov Lesbos se stal již v minulosti vyhledávaným lázeňským centrem. Proslulá je i výroba jedinečné anýzové pálenky Uzo. Ostrov Lesbos nabízí unikátní kombinaci nádherného koupání v moři se starobylými památkami a kulturou. Romantická atmosféra a všudy přítomná idylka vás okamžitě pohltí. Navštivte Řecko a jeho ostrovy s cestovní kanceláří Via Mare. Neváhejte a rezervujte si zájezdy s předstihem. Získáte nejen senzační slevu, ale vaše dítě poletí téměř zdarma. Cestovní kancelář Via Mare již více než 20 let s vámi.